Narodil se do početné herecké rodiny Karla a Kateřiny Brožových. Jeho nejmladší sestra Marie Brožová byla dlouholetou členkou divadla na Vinohradech. Od raného mládí poznával život divadelních kočovných společností a byl obsazován do dětských rolí. Absolvoval varhanické oddělení Brněnské státní konzervatoře. 1912 až 1915. V období první světové války nejprve sloužil u vojenské hudby. V posledním válečném roce pracoval jako dělník oslavanského cukrovaru. Své první profesionální angažmá nastoupil v činoherním souboru Národního divadla v Brně. 1918 až 1922. Následně řadu let působil v Ostravě. Činoherní a operetní herec, režisér 1922 až 1941. 1945 až 1946, 1954 až 1963, pohostinsky zde vystupovalo do roku 1967, Praze, herec Uranie 1941 až 1944, Divadlo 5, Května 1945, Českém Těšíně, herec, režisér, ředitel, zakladatel operetního souboru 1946 a v Opavě, herec, režisér 1947 až 1953. Na divadelních scénách se zpočátku uplatnil jako milovník. Postupem času se však jeho doménou staly charakterní postavy domácího i světového repertoáru. Zejména v období svého ostravského působení kromě vlastního oboru byl příležitostným jevištním výtvarníkem, komponoval scénickou hudbu, stvárnil kolem 70 operetních a několik epizodních operních rolí. Herecky spolupracoval jen příležitostně s rozhlasem. Podílel se na vzniku 4 filmů. V roce 1959 mu byl udělen titul Zasloužilý umělec. Přispíval také do oblastních periodik. Část jeho pamětí a herecký profil jsou zachyceny v knize memoárů jeho sestry Růženy Bilasem. Kočovnou herečkou i královnou krásy 2010, kterou uspořádala její vnučka Kateřina Bečková.